dneska si, když vykopu tenhle blok, tak jsem vyhrál. To se ti nepodaří, já tě mnohem dřív zabiju. O, sakra, ty máš meč, já mám ale tohle, Spider-Man oblek, rychle. Bože, co to je? Dolů. On má Spider-Man oblek, sledujte, co mám já. Nasadím si takhle jetpack a můžeme letět krásně dolů. Kde pak si bouchale? What? Jak to, že ho slítá, tohle se mi přestává líbit. Každopádně tenhle oblek má strašně moc schopností, který mám můžu zbrzdit. Koukněte se. Oveska si, já se vzdávám. Pocem. Já se vzdávám. No to je dobře, ale já tě budu muset bohužel zabít. Ne! O můj bože, co to je? Já jsem mohl přitáhnout pavučinou. Tu pavučinu se můžu prostě odtáhnout úplně daleko a nebudu vůbec ztrácet čas. Nezapomeň, že můj jetpack je taky dobrý, ale. Tak, já si rychle natěžím nějaký dřevo, protože rukou ten blok nevytěžím. On je extrémně tvrdý a jde vytěžit pouze diamantovým pickaxem. Oh, mám zatím jenom dřevěnej, ten je úplně na nic. Koukněte se na to. Meč asi si dělat nebudu, protože já obecně se můžu kdykoliv zabít, když budu chtít. Jdu se na něj podívat a možná bych ho mohl jít zabít, hlupáka. Obecně si, kde seš? Tady nedaleko, šel jsem si potěžit nějaké dříví, abych měl na lepší věci, aspoň stoneové. Ten jetpack mě nezachrání. Oveska si? Víš, že se Spider-Manem by si fakt neměl zahrávat. Můj bože, já tě vidím, ale ty nevíš, kde jsem já. Počkat, kde seš? Já doufám, že se nepřibližuje. Kde by mohl být ten hloupej Oveska, abych ho mohl zabít? On se pokusil zabít mě, takže by měl zemřít on. Tak se tady schováme? Bože, tohle byl... Já jsem tě viděl! Ne. O, bam! Co proti mě použiješ? Já jsem minul. Já mám naštěstí meč. Bam! Což to je ohnivé. Bam! No tak, musím tě trefit. Neuhýbej pořád, nech toho. O můj bože, kolik mi to ubralo HPček. Já jsem ho zapálil. Pojď sem. Ne, já letím pryč radši. Dokážu tě trefit ve vzduchu. O můj bože, jdeme radši pryč od něho. Nás nemůže dohnat. Kašlu na ně, odletěl někam daleko. Takže já jdu asi pokračovat v získávání materiálu, protože takhle to nepůjde. Jak vůbec se rychle zabiju třeba tohle koně? OK, já si dám moc silnou ruku. No jako na tři hity koně asi docela dobrý, to je kamenný meč, bych řekl. Slepy si dám na hit? What? Slepy si dám na hit, paráda, můžu si níst maso. Počkej, já si ugriluju. Tak, ňam. Tak, tady budeme bezpečí aspoň, tady nás nemůže najít. Natěžíme si aspoň nějaké další dřeva, možná by se vydal do jeskyně. Třeba tam budou nějaké vzácné orečka, které by moc použít na nějaké vzácné zbraně, protože ty by se rozhodně hodily. Takže takhle, tohle by nám mohlo stačit, uděláme si rychlý crafting table a vydáme se do nějaké blízké jeskyně. Doufám, že tady některá bude. Docela by mě zajímalo, jestli dokážu vykopat stone třeba rukou. Vykopu, ale nic mi to nedropuje, takže si fakt budu muset získat dobrý pickaxe. Každopádně tady je to na nic. Počkat, já dokážu takhle líst jako po stěnách. Děláte si srandu. Já nejenom, že mám takový hustý double skok, ale dokážu dokonce i líst po stěnách jako pravý Spider-Man. No tak to si jdu ještě sloveska sem vyřídit. Tak, použijeme třeba tady tuhle menší jeskyňku, aspoň na kamenný meč. Tak, uděláme si sticky, uděláme si rychlý pickaxe. Já tady mám strašně moc druhů pavučin, koukněte se na to. Mě to se zajímá, co dělají. OK, what? To musím vyzkoušet na oveska, se to mě zajímá jeho reakce, až tohle uvidí. Tak nějaký polštář z pavučin. Tak, máme kamenný meč, možná bys ještě udělal rychlý kamenný krumpáč, protože ten se bude hodit taky. Já vidím oveska se, stůj, bam! Co to je? Už jsi pavučiny. Bože, proč se nemůžu hýbat? Doufám, že máš rád pavouky. Proč se mi točí celá obrazovka, přestaň. Stůj. Kde seš? Já tě chytím do pavučin. Ne. To ty máš zabíjet mě, ne já tebe, ne? Bam, no, další máš... pavučiny. Ne. Mě se točí celá obrazovka. Fuj, ne. Ty seš vevnitř, ble, ty seš pavučina. Počkej, já tě dostanu. Au, proč mě hituješ, ty nube? No jdu tě zabít, ne? Ne, to já zabiju tebe. Teďka už mě netrefíš. Bam. Mě to zabere hodně HPček. Pojď bojovat. Jenom půlku. Já tě zabiju rukou. Tak. A já dostanu každé srdíčko z tebe, když tě hitnu. Jseš mrtvej. Kolik jsi to přežil? Haha, věci ti tady nechám, protože jsou úplně na nic. Já si musím získat lepší materiál, abych se mohl posunout ve svým cíle. Ach jo, já si musím zase natěžit dřevo a se nasi ten pickaxe a meč znova. No jo, obecně si, ty jsi prostě padou, zahrávat se Spider-Manem, to se nevyplácí. Ne, bo já si vykraftím nějaký Iron Man oblek a porazím tě raz, dva, protože Iron Man je mnohem lepší než nějaký Spider-Man. Tak, natěžíme si kameny třeba tady je to docela v pohodě. Tak, hodíme si tady ten crafting, uděláme si rychlý dřevěný pickaxe, nějak tak. A můžeme zase zkusit bouchala zabít, protože ne, jak to, že toho přežil tolik. Tak, já se teď přitáhnu a jdu najít nějakou caveku. Mě by se hodila nějaká caveka, kde by mohly být irony. A jako kopat pod zemí jednakrát jedna se moc nemá, i když proč ne, mohl bych to zkusit. Nebo něco tady by mohly být nějaký dobrý materiály. Dřevo mám, takže si když tak můžu udělat crafting table. No tak, paráda, už mám iron. Tak, vycraftím si kamenej pickaxe.
bum a vytěžím si to. Dáš si srandu? To máš železný nebo kamenný? Dobré, kamenný oveska si, ale myslel jsem si, že jsem našel železo, ale to byl nějaký náhodný materiál, vůbec nevím, co to bylo. Už teď mám železo, let's go. No nebo já to mám taky jeskyni, takže možná nějaké suroviny taky seženu. A já můžu takhle vylézt nahoru, koukejte se. To je neskutečně OP. No, tohle to by oveska chtěl podle mě umět taky. What? Co to bylo? Koukejte se. Jirka úplně les prostě po stěnách jako Spider-Man, jako pavouk. Vylezu nahoru. Och, jo, to není žádné železo. Děláte si srandu, musím nějakou jináčí najít. Natěžím si nějaký dřevo, ať si můžu upéct to železo. A asi půjdu znova najít oveska se a dám si nějakou další z těchhlech pavučin a půjdu ho vytrolit. Třeba tuhle zelenou. Co jako dělá? Ona ničí bloky? Tak to je hodně cool. Každopádně ještě předtím, než půjdu zabít oveska se, tak si dám upéct tohleto železo. No tak peč se. Tak, tady je takový útes, ale nikde vidím železo a uhlí už máme. Možná bych mohl se zkusit třeba vydat na tu planinu a najít nějaké vesničany. A vesničani podle mě budou mít nějaké dobré věci, co mi můžou prodat. Třeba tam tím směrem by něco mohlo být. Už se to tady peče. No tak já se jdu podívat, kde vůbec může být ten oveskas. Já hrozně rychle cestuju, jak mám ten double jump. Koukejte se, to je strašně cool. No, tady ten les, tady se hrozně špatně orientuje. Tak zabijeme se nějaké krávy a asi by se vrátil k tomu místu, kde jsem umřel. Oveska si nechceš dát někde sraz, abys mě mohl zabít, já jsem hroznej noob. Nevím, já vím, kde jsi ty a to mi stačí, já se ještě stavím pro své věci a možná potom. Jak jako víš, kde jsem, to se necítím vůbec bezpečně a koukej, už mám železo. Ne, to si děláš srandu. Mám zatím jenom kamenné nástroje. Já si jdu rychle udělat železnej pickaxe, obecka sova smrce rychle blíží. Tak, to asi všechno vezmu a jdu za ním, jestli říkáš, že si jde pro své věci, tak to není moc daleko. Tak, tady někde by měly být ty věci, mám pocit, že jsem můžel ještě trošku víc dál, někde u té jesky, někde tady. Prosím, je tady jetpack. Je tady jetpack, dívejte se na to, to je jediné, co tady potřebuju. Tak, sválně se ho nasadíme a můžeme zase opět létat. What? Co to vidím? Oveskas má zpátky svůj jetpack, to se mi nelíbí. Oveskas, si pojď sem. Kde jsi? O ne, já tě vidím. No, já nedokážu lítat, to je na nic. To se nedostaneš, jak můžeme uletět. To dostanu. Mohli pavučina. Ne, bože, to musím vyhýbat. O, sem. Pavučina. Já tě dostanu ve vzduchu. To se mi nelíbí. Já si ty pavučiny radši změním. Počkat, jakou bych si mohl dát? Tuhle tu červenou? Co jako dělá? Pojď sem. O, to je ta zápalna. Ne, ty pojď ke mně. Tak jo, já jdu. O, bom. Au. Kolik ti ubírám vůbec? Docela hodně, kde jsi? Sem. O, tak. Ne, to se jim přestává líbit. Že tě teďka dostanu? Bocha, ty jsi úplný noob. Ty pavučiny se strašně špatně používají. To budu dělat tam s nějakou jinou. Taky třeba nějaký Spider-Man, jak skákám za tebou. Kde jsi? Tady jsi. Potřebuji střílet. O, střílím. To nic nedělá. O můj bože, kolik mi ubíráš hápeček. Pojď sem blíž. O, jak se tahle pavučina používá? Jak to, že přežíváš tak moc ten kamenný meč? Proč jsem Spider-Man, ne žádný noob. Bum. Co jsi to po mě vystřelil? Udělal ti to něco? Ne, naštěstí jsi zminul, ale teďka dostanu já tebe. Ne, nedostaneš. Hápečka jenom. Další pavučiny. Hej, bocha, ne, už aspoň trefovat. To jsou elektrický. No, tohle se trefilo. Ty dostáváš elektrický šoky. Můj bože, jako mi to ubralo HP. Další elektrický šoky dám. Pojď sem. Ne, ty pojď sem. Jdu tě ukončit. Hlupáku. Ty, že toho tady přežíváš. Bom, bom, seš mrtvej. Co znamená, použil, že jsem tak rychle umřel. Oveska si, ty seš hroznej noob. Myslím si, že bych se mohl jít podívat pod zem pro diamanty. Jo, jdu najít tu vesnici. Já jdu koupit nějaké lepší věci proti tobě. Oveska si mě nemá šanci zabít. Já nejsi z toho nevšiml, ale já jsem prostě profesionální superhrdina. Zatímco ty seš profesionální noob. No, to mě nezajímá, si vykrátím loďku a budu plout, dokud nenajdu nějakou vesnici, tam seženu nějaké dobré věci a potom se pro tebe vrátím a zabiju tě. Tak, jestli hodím tu loďku a jdeme plout k nějaké vesnici. Protože aspoň, že ta loďka není pomalá. Oh, našel jsem jeskyni. Počkat, tady jsou nějaký monstra. Já jako superhrdina monstra zastavím. Umři, zombíku. Tak, potřebuji diamanty. Tady je strašně moc jiných horeček než diamanty, ale tím to nevytěžím. Kde by mohly jako být, proč je ta kejvka tak velká? Takhle to nikdy nenajdu. Ještě, že běhám tak rychle, tak proběhnu za pár sekund. To se mi líbí celka, abych řekl pravdu. Creepři. Ne, já nechci, aby mě zabili. Pojďte sem. Pam. What, ten creeper dostává elektrický šok? Ne, on vybouchne. Ještě jsem ho zabil. Tady je pavouk. Pavouka zabijet nebudu, pavouk je můj kámoš, protože já jsem Spider-Man. Tady láva, té se vyhnu, no tak běžím dál. Tady nic, musím kopat víc do země. Konečně nějaká pevnina, tady bychom možná mohli najít nějakou vesničku. Tak zabereme si naši rozbitou loďku a jdeme ji sváně najít. Tohle je úplně na nic, tady je růžový orečko. On si veska získá dobrý věc a pak mě zabije, to se mi vůbec nelíbí. Sakra, tady je láva. Oh no, jsem sice Spider-Man, ale proti lávě imunní nejsem. Co je tohle? What, to nic nepadlo. Kde jsou diamanty? No tak, mě už dochází čas. O můj bože, konečně nějaká vesnice, tak doufám, že tady budu mít něco dobrého. Já si myslím, že asi nejlepší věci by byly kovárně. S vámi se pojďme podívat první
tam, že si zaberu ještě nějaký jídlo, aspoň tyhle brambory, protože mám strašný hlad. Tak, dojíme se a jdeme se s vámi pojet do té kovárny. Ty brambory jsou úplně na nic, se mi nic nepřidávají. Tak sníme všechny a jdeme se schválně podívat. Tady nějaký oblek, ten možná můžeme využít, zaberu se jídlo, ještě se zaberu meč dokonce. A jdeme si ho schválně oblec. Tady je nějaká kejvka, Spider-Mane umři. No teda ne Spider-Mane, Spider-e. Nejsou tady nějaký diamanty, žádný tady nevidí, jenom hloupej zombík. Umři zombíku, všichni zombíci umřete. Tady je tenhle blok zase. Oh, diamanty, ovejska si koukej. Můj bože, ty jsi našel už diamanty. No nicméně já jsem objevil tady v bedně nějaký superový oblek a neuvěříš, co jsem. O můj bože, já jsem neskutečně rychlý. Tady to vyzkouším, o můj bože, já takhle můžu vidět všechny moby. A takhle možná uvidím i Bouchala. Dívejte se na to. Dokonce vidíme i HPčka. Můj bože, to využijeme proti Bouchalovi. Jdeme ho schválně zkusit najít. No, já si rychle udělám diamantový pickaxe a už se můžu vykopat nahoru a já nemusím stavět pod sebe. Já můžu prostě takhle jako Spider-Man lézt nahoru. Tu. Vykopu se až úplně ven a už jdu vytěžit ten finální blok, abych vyhrál. Ovecka směr nemá šanci zastavit. Vidíte to úplně jinou, co má maximálně tak jetpack. Bouchale, už jdu pro tebe, už se vracím, jsem tak za tak minutku podle mě někde u tebe. O, cože, to se mi nelíbí, ovecka si. Já tady zabiju nějaký ovce, ať mám jídlo. Ovce, si vypiješ, to dneska nevyhraješ, já tě zabiju mnohem dřív, než to vytěžíš. Ty jsi úplně bez šance a já už teď běžím zpátky k tomu bloku, protože už mám diamantový pickaxe. Tak, a jestli se nepletu, tak by to mělo být tímhle směrem. Aha, Bouchale. O, co to je? O můj bože, pojď co to sem. Je za monstrum? O, nech mě teďka být. Tě dostanu. Něco jsi tak obrovský, to je divný. Ovecka si prosím, nezabíjej mě. Sem, já tě takhle sežeru. Ne. Já můžu dokonce i létat trošku. O můj bože, já potřebuji jít pryč, použiju rychle pavučinu. O tak a přitáhnu se. Pojď sem. O rychle. Nech mě být, ovecka si. A plavu po tobě. Ne. Au. Můj bože, já tě nemůžu trefit, jak jsi malinký oproti mně. Au. A už jsem tě snědl. Tak za chvilku budeš i upír, si myslím. Ne, nikdy upír nebudu. Tady už je ta běž, na kterou se musím dostat, musím si pohnout. What? Co to je za efekt? Já vůbec nic nevidím. Teďka jsem dým, ani nevíš, kde jsem. Už tě vidím, pojď sem. Ne. Pojď sem, já tě zabiju. Co jsi se jednal za oblek, proba nějaký hnusný upír. Můj bože, počkej, já tě sežeru dřív. Pojď sem, ovecka si. A au. Počkej, já tě můžu takhle kousnout, vydrž, kde jsi. Co to je? Takhle. Pojď. O můj bože, to nejde hitovat, ty jsi imunní proti mě, nebo co? Pojď sem, ty umřeš. Tak jestli ještě můžu zapnout takhle vizi, abych tě viděl na 1000 metrů. Počkej, proč tě radši použiju meč. Pojď sem, já tě zabiju, já jsem Spider-Man. Ty jsi úplně slabý. Nic ti neberu. Já ti můžu zničit ten oblek, dívej se, ty už máš jenom 1000 HPček na tom obleku. No jako mě trošku se ničí. Počkej, jak to, že ti to nezabijí, ty jsi nějak silnej. Jo, jsem, dívej se, jak tě můžu takhle sežrat. Ty jsi zamrazil. O, já na tebe kašlu. Já jdu co nejrychleji zničit ten blok. Já zničím ten blok, ty mě nezastavíš. Zastavím. Rychle, musím tam vylézt nahoru. Bouchale, dívej se, stůj. Netopíry na tebe. Au, co děláš? Já se musím přitáhnout tam nahoru, počkat. No tak. Ne, ty mi takhle utečeš, pojď sem. Já se tam nedostanu takhle, já nemůžu létat. Tak? Ne. Mně se tam nejde přitáhnout, to je strašně úzký. Pojď sem. Jak jako pojď sem? Takhle tě můžu chytit. Au. Netopíry ne, na ne, tebe. Ne, žádný netopíry. Au, ty netopíři mě úplně odhazujou. No tak, musím se tam přitáhnout. Co děláš, ovecka si nechtě dívej být. Se, ne, what? Mi se stačí jenom promít a můžu si tam vyletět sám. Ne, to se mi nelíbí, tam mě bude čekat nahoře. Já se tam můžu každopádně vystavit, protože já mám hodně bloků. Lidi, dejte like, až už se ovecka neproměňuje, když vypadá hrozně děsivě. Pojď sem, pojď nahoru. Ne, ty už tam na mě čekáš. O můj bože, to se mi přestává líbit. Prosím, nezabij mě, nech mě vyhrát. Ne, topíry na tebe. Ty jsi minul, ty nůbe. Tak, ještě kousek. No, pojď sem. Já nevím, jestli to dám. Čekám na tebe. Jsem tady. Ne, já tě chytím, ale. Au, ty jsi mě zamrazil. Ne. Tohle se mi nelíbí, musím rychle vykopat ten blok. Netopíry. Au, další netopíři. Ty jsi mě zhodil. Ovecka si. Ale koukej, tak... co já umím. Já se nemusím znovu stavit, já můžu vylézt potom. Ty umíš lézt po stěnách? Jo, jsem pavouk. Takže jsi moc nepomohl. A teď už to vykopu. Hop. Já čekám ale pořád na tebe. Ne, já tam nedoskočil. O můj bože, Bouchale, ty jsi úplný noob. Ne, nejsem, já vyhrou, ovecka si. Na rozdíl tady už mám aspoň diamantový pickaxe. Ty nemáš šanci mě zastavit, jsem moc silnej. No, mě stačí jenom zabít, ten tvůj armor je hodně silný. Co bych udělal teďka tady tohle? Au! Můj bože, proč je ti já dolů ti netopíři? Ale hitnuli mě, každopádně to moc nevyšlo. No nic, jdu sem, kopu. No pojď sem, já už tady na tebe čekám. Vytěžil jsem to. Ty
Ty jsi to stihl dřív než... O můj bože. Jak to, že jsi měl tak OP věci. Omezka si tuhle challenge jsem vyhrál. Se Spider-Manem by si prostě zahrávat neměl. No gratuluji Bouchale k vítězství, ach jo. Díky, díky, kupte si můj boží merch.